Přihazuju čtvrťák. Končím. Končím. Taky končím. A co ty, Homere? Homere! A tyhle rádoby čipsy radši nejeste. Tak chceš další kartu? Jo, chci 3. Ne. Vlastně. Juhu! Dohazuju. Ukaž karty. A já jen blafoval. Jsem k taťkovi. Moment. Vždyť máš flash od 5. Tohle to děláš pokaždý, ty sakra, já se záklup stekem. Hele, nekřič na Homera, jen proto, že je pomalej. No, zaslechl jsem něco ošklivýho. Co to bylo? Nekřič na Homera. Ne, to je v pořádku. Tak co? Pomalej. Řekl, že jsem pomalej. Jak jen se opovažuješ mi tohle říkat, ty? Ty jsi ještě tady? Nejsi trochu pomalej? Už zase. Tak už kluci vypadni.